Tak ahoj, tady David, hlásím se vám z Los Angeles a vítejte u dalšího videa. A hlásím se vám tady z Beverly Hills. No a chci se s váma podělit o to, co jsem dělal posledních pár měsíců. Jak někteří z vás víte, tak já jsem byl nějakou dobu zpátky v České republice. Vrátil jsem se, když pandemie začínala a můžete se klidně podívat na nějaký starší videa, abyste měli přehled, čemu jsem se věnoval. A vlastně poslední projekt, na kterém jsem se podílel, byl co-living projekt, neboli komunitní bydlení v Praze, který jsem na konci léta minulého roku zavřel. A pak jsem se chvíli rozhodoval, co budu dělat dál. Vlastně jsem moc nevěděl. Zvažoval jsem návrat do Spojených států, ale nechtěl jsem sem letět jen tak, jenom s baťuškem, bez nějaký práce nebo vidiny toho, co budu dělat. No, nějakou dobu jsem pracoval v kavárně v centru Prahy a zároveň jsem se v té stejné době začal hlásit o práci. Práci ve Spojených státech a jak vidíte, tak Beverly Hills skutečně jsou místem spíš movitějších lidí, jako třeba tenhle barák vypadá hodně luxusně. No a po několika měsících jako furt se nedařilo, nic jsem nemohl sehnat. Vlastně už to trvalo několik měsíců, nakonec prostě přišel konec roku 2021 a furt se tak nějak nic nekrystalizovalo a v lednu 2022 jsem se skontaktoval se zakladatelema firmy Launchhouse, což je startupovej investiční fond a taková startupová komunita, kde lidi, kteří budou startupy, se vždycky sejdou na měsíc na jednom místě a budují tam svoje produkty. No, long story short, po několika konverzacích a interviews mi nabídli práci na pozici operations manažera a já jsem vlastně teďka v únoru 22.2.2022 konkrétně jsem přiletěl sem do Spojených států. No, takže tak, dělám operations manažera ve firmě Launchhouse a ta firma je lokalitou based v Los Angeles a teď otevírají ještě novou lokalitu v New Yorku a ještě plánujou otevřít novou budovu v San Francisco. A moje práce spočívá v tom, že vlastně vymýšlím procesy a starám se o to, aby ta komunita dobře fungovala, aby rostla, aby všechno probíhalo hladce, aby ty zakladatelé těch firm měli co nejlepší experience a prostor tomu budovat jejich firmy. No a co se týče té lokality tady v LA, tak tady se můžete podívat vlastně na barák, ve kterém to všechno vzniká. Je to tady v Beverly Hills a pak vám někdy ukážu, jak to vypadá vevnitř, ale v podstatě takhle přijdete. Jo, ten barák je obrovský, já ještě vůbec ani nevím, jak je velký, nevím, kolik má místností. Jediné, co vím, je, že tady dřív bydlela Paris Hilton. Jo. Tamhle někdo sedí a pracuje. Chtěl jsem vám aspoň takhle trošku říct a ukázat, co dělám. Já tady si můžete všimnout zase. Jestli vidíte, že tam někdo pracuje, tak prostě ty zakladatelé těch firm vždycky sem přijedou na měsíc a dohromady tady tvoří tu komunitu, která prostě pracuje na těch podnicích, biznisech, digitálních různých produktech, který tvoří. No a je to zároveň místo, kde teďka bydlím a kde budu asi bydlet příští nějaký období.
Takže ačkoliv jsem plánoval původně, že se přestěhuju do, spíš do New Yorku, tak nakonec prostě vyšla tady ta spolupráce v Los Angeles. A tím, že oni otevírají lokality právě v New Yorku a v San Francisco, tak pravděpodobně budu relokovaný podle toho, kde budu potřeba, právě do těchto dalších míst. Potom se přestěhuju právě do New Yorku a potom asi do San Francisco, jak to tam postupně budeme otevírat ty nové lokality. No, tak jak vidíte, tak jako nemůžu si stěžovat. Nemůžu si stěžovat, to fakt ne. A nevím jako přesně, co je třeba tady to. Jako jsem ještě úplně ani neviděl celý ten barák, že je fakt obrovský, ale tady jsem třeba ještě ani nebyl. je tady hodně místa a je to pěkná lokalita. Jediný, co je blbý, je, že když člověk nemá auto, tak je tady jak prostě odříznutý od světa trošku, protože nejbližší supermarket Trader Joe's je údajně 10 minut autem, takže pěšky tak hodinu. A takže pravděpodobně si budu muset pořídit ještě nějaký vozidlo, přemýšlím nad motorkou, tak ale nejdřív potřebuju kalifornský řidičák, no. Takže step by step, ale tolik ode mě. Jo, ještě jsem vám chtěl vlastně říct to, že tohle je vlastně první den, co jsem se tady probudil, pořád tomu tak nějak jako nemůžu uvěřit, co tady dělám, že prostě ještě před pár měsíci jsem prostě dělal v kavárně v Praze a nic proti tomu, jako to bylo skvělý, já jsem se to hrozně užil, ale nechápu, že prostě pár týdnů na to jsem tady v Beverly Hills, v Kalifornii a je to jako skvělý pocit. Je super, že všechno vyšlo tak nějak, jak jsem chtěl. Já jsem si ten přesun plánoval na leden 2022. Vyšlo to teda teďka v únoru. Jsem tady legálně, nebyly žádný větší problémy na těch hranicích. Konečně mám taky nějaký přísun peněz, protože jsem nějakou dobu teď zase nevydělával. No a tak dále, takže prostě jsem prostě šťastný, že tady jsem a budu vám dávat prostě updaty o tom, co tady dělám, jaký to je. A dneska konkrétně tady v tom baráku proběhne event, tady mimochodem děláme několikrát do týdne eventy pro ty zakladatele těch firm, co tady u nás pracují. Děláme eventy s různýma zajímavýma osobnostma a dneska přijde COO, to je Chief Operating Officer Dapper Labs, což je jedna z nejvýznamnějších firm v kryptosvětě. Udělali třeba platformu CryptoKitties, kryptokočičky, možná jste o tom slyšeli. Tak přijde jejich COO a vlastně ty lidi, který teďka máme v tom baráku, tak jsou všichni se věnují právě produktům, projektům v kryptu. Takže to bude zajímavý, bude tady asi 30-40 lidí, kteří přijdou ještě odinut, kteří tady nebydlej. A takže to proběhne dneska. Nic, hele, máme tady video 10 minut, tak stačí. Je to super. Těším se, až vám ukážu víc tady ze života z Beverly Hills, ze života v Los Angeles. Jo, prostě furt nechápu ten výhled, že tady máš downtown LA a zbytek Los Angeles tady odsud je vidět a je to krásný, no. Tak jo, tak se mějte hezky a pište mi do komentářů, co vás nejvíc zajímá, co chcete vidět, vědět a já vám tady prostě budu dělat takový videodeníček o tom, co, jak to tady funguje, probíhá. Jo, koupil jsem si tady na vás i GoPro, abych to mohl natáčet, protože samozřejmě bez toho GoPro bych to dělat nemohl. Jo. Protože samozřejmě nemám ani foťák, ani iPhone. Ne, taky mám GoPro, abych vám to tady mohl jednoduše natáčet. No. Takže asi tak. Dobrý, mějte se hezky, já jdu sednout za počítač, něco popracovat. Tady ještě, abyste mi věřili,
že se ta firma skutečně jmenuje Launch House, tak takhle to je. Dobrý, měj se, čau.